Já vás vítám u nové části svého amerického vlogu. A my jsme teď momentálně na New Yorkském letišti JFK a letíme do Orlanda, na Floridu a tam letíme do Disney Worldu. Už jsme letěli jedním letadlem ze Syracuse do JFK a teď teda jsme si tady dali takový lehký oběd na letišti a letíme do Orlanda za půl hodiny se naloďujeme. Samozřejmě jsme nechali doma Snowflake, což je panenka Sašenky, takže první část letu byla hodně uplakaná, ale zvládli jsme to. A teď ještě koukám, že asi koupíme někde nějaký pití, protože nevím, jak to tam bude v hotelu s pitím. Jestli jste někde šli do téhleckého hotelu, řekni nám to do komentářů, jestli dal hezky nebo ne. Jsme tam byli, Sašenko, s taťkou. No, tady na letišti to bylo super, protože jsme přiletěli na Gate 2 a odlítáme z Gate 10, takže kousíček jenom. Plno lidí tady u našeho gateu jede do Disney Worldu. Ano, plno lidí v jiný gateu do Disney Worldu. Ano. Já vás vítám u dalšího dne, nebo respektive my jsme včera dorazili do Disney Worldu, to jste asi pochopili a ukážu vám pokoj potom, teď tady je trošinku bordel, že už jsme tu vlastně jako druhý den. Včera jsme teda letěli ze Syracuse do New Yorku, z JFK do Orlanda a pak jsme teda přijeli, ještě asi to trvá tak třeba 40 minut možná, autobusem z Orlanda z letiště jsem do této Disney resortu. Tady se to jmenuje Coronado Springs Resort a ta cesta z toho z letiště nás stála asi $50. Jeli jsme takovým autobusem, firma Mears se to jmenuje, která to zajišťuje. To taky myslím teda, že by to mohlo mít Disney zadarmo, to je ty shuttle busy, ale nemá. Takže $50 jsme platili za 2 dospělí a 1 dítě. Dítě je o něco levnější, ne moc. A pak jsme se teda ubytovali, dostali jsme, nebo respektive koupili jsme si takovýhle náramky, nedostali jsme je, koupili jsme si je, poslali jsme je poštou sem, nechali jsme si je poslat do hotelu, takže včera nám každý má jiný, Sašenka má taky jiný, manžel má taky jiný, vám to pak ukážu. Chceš ukázat náramek, tak já vám ukážu Sašenky. Tak Sašenka má tady ten, má tam Mickey Mouse, Minnie Mouse, teď to není vidět, protože to má na sobě, má tam ještě nějaký postavičky jiný. A já teda mám, to bude takhle vidět asi líp, já tam mám princezny, mám princesses, tak. A já vám teďka řeknu, na co to je. A jsem to chtěla říct, jo, tím se odemyká pokoj, tím se platí, je to teda navázaný na kartu, můžete si vybrat i každý náramek, může být na jinou kartu, to na konci pak dostanete účet. Platí se, vlastně tím se platí. Platí se tím tady v restauracích v resortu, protože ten hotel je obrovský, ten resort tady, já vám to pak ukážu, jak to vypadá venku, je to obrovský, tady jezero a kolem toho jezera jsou vlastně takovýhle malý jakoby cabanas, tomu říkají, to jsou takový chatičky, v které prostě bydlíme teďkon, a dvoupatrový, nebo respektive jako, čekaj, vám to asi ukážu takhle to jako vypadá, že to jsou takový domečky dvoupatrový, jo, tady nahoře je druhý patro, tady jakoby, tamhle je velký hotel vzadu, vidíte, tam je naše recepce a tak. A tam taky jsou asi nějaký pokoje, ale my právě bydlíme tady v těch cabanas. Počkejte, vám ještě ukážu, jestli to bude vidět odsud. Jo, takhle to bude vidět možná líp. Ups, pardon. Jo, takhle vypadají ty cabanas, takhle jakoby. Takhle. Takže my bydlíme v jedný z nich. Takže včas jsme přijeli, ubytovali jsme se, šli jsme si koupit něco tady právě do jedné restaurace, takový samoobslužný, tam chodíme asi jako, tam asi budeme chodit nejčastěji. Tak tam jsme se šli koupit pizzu, jenom jako malou.
aby jsme si trošinku dali něco k jídlu. A pak jsme jeli měli jsme rezervaci v restauraci, která je vlastně vedle toho jednoho parku v jiném hotelu. Tak tam jsme museli vlastně jet autobusem, to je zadarmo, už do toho parku, Sašulko, no. Ano, a tam měli jsme teda rezervaci na 8:30, což bylo pak už docela pozdě, Sašenka už pak byla unavená. Ale bylo to super, že v té restauraci vlastně byly všechny ty postavičky. Byl tam Mickey Mouse, Goofy, Donald, Minnie a Pluto. A mohli jsme tam takhle s nimi vyfotit, přišli ke stolu a s těma dětma tam jako blbli a tak, takže to bylo super. A přišli jsme domů asi v 11, takže to bylo docela, jsme byli už unavený. No a teď jsme byli na snídani a jdeme, snídaně teda není jako zahrnutá v ceně, to jsme platili zvlášť, a jdeme rychle do parku, protože on se otvírá v 9, ale pro ty lidi, kteří bydlejí právě tady v těch hotelích rezortových, tak se otvírá už 8:30, teď je 8:32. Takže jdeme, ať to stihneme, aspoň jsme tam jako dřív, no asi to bude snad tu 9, vidím to, je to asi přibližně 20 minut a autobusem odsud. A chceme právě nejdřív jako jít na nějaké atrakce, které jsou obvykle jako velké fronty. Ráno jich tam je, samozřejmě ty fronty jsou kratší a koupila jsem Disney Plus je to televize. Disney Genie Plus. A to je takové, jako, že si můžete navolit, že na nějaký atrakce nebudete čekat, že tam máte takový ten fast lane, že přeskočíte frontu, máte to jako objednaný na určitou hodinu. Takže stihnete třeba 3 atrakce denně, takhle jít jakoby tím rychlejším přeskočit tu frontu. Takže já jsem teď objednala, že půjdeme se podívat na princeznu Belle, to máme v 11 hodin a do té doby vlastně můžeme jako dělat co chceme, takže chci úplně právě ráno jít na ty atrakce, které jsou nejvíc jako busy odpoledne, aby jsme nemuseli jako potom odpoledne čekat třeba nebo tak. Takže jdeme, takže jdu zbalit baťůžek a jdeme. Ukazuju, co mám na sobě. No jo, ty taky se hnedka musíš všude nacpat. Jdi si vyčistit zuby, já už mám vyčištěný. Hlavně pohodlný boty. Takhle vypadá náš resort večer, když jdeme na večeři. A takhle jsou ty naše Cabanos. Cabanos je točeňák, tohle je Cabanas. Full moon. Úplně jak jsem chtěla říct. Už jsem zblblátí angličtiny. Tamhle manžel se Sarou běží na večeře. Takhle přes tu lávku půjdem. Tak pak dáme pevně na oběd. Na večeři, co blbnu. Tamhle. Tady u chodníku nám hraje hudba, nemusíte slyšet. Přes celý ten areál tady hraje taková hudba. A už jdeme na chodník. Lidi jdou tady z bazénu, koukám. Tam vzadu je bazén asi vyhřívaný, protože není nic takový teplo, kolem 20 přes den a teď už se musím vracet. Jelikož jsme si nechali na pokoji takovej ten kelímek, který se dá naplnit několikrát, který jsme si koupili první den. Ten náramky, kterýma odmykáme dveře. Takový, pardon, tady je hrozně bordel. Takovýhle kelímek, který jsme si koupili, stál asi $20, ale můžete z něj pořád pít. Můžete si ho pořád plnit celou tu dobu, co jste tady. A naplnit ho. Máte to zadarmo, jako. Já musím uznat, že je to teda fakt krásná cesta, takže
si to docela užívám. Je to tady fakt, mají to tady hudba. Mají to tady fakt krásný to tady je. Jsem ráda, že jsme jeli nakonec do tohohle rezortu, i když třeba není úplně, některé ty hotely jsou přímo třeba v tom parku, nebo u toho hnedka vedle toho parku. A to není tenhle, ten je trošku dál, ale jako je mi to jedno, protože nakonec jsem fakt ráda, protože to je fakt krásný. Máme to asi 15 minut, 20 minut od toho parku, no od každého asi přibližně, oni jsou stejně daleko, ale hrozně se mi líbí, tady prostě je to jezero. Že tady fakt se dá chodit krásně kolem. Jsou tady palmy, je to tady obrovský teda, jo. Je tady několik barů, několik restaurací. No, ale jako líbí se mi, jak to tam je udělané. Tak, tady přes most. No, je to tady prostě, fakt je to hezký, je to takový právě v mexickém stylu všechno. To je ten resort. Takže, no nevím, je to takový trošku něco jiného. Včera jsme tady potkali, ani jsem to nečekala. Potkali jsme tady Mickey Mouse. Myslím, co byl Mickey Mouse. Ne, Mickey Mouse ne. Já už nevím. Donalda jsme potkali. Donalda, Goofyho. A ještě někoho, Pluta možná. Možná toho Mickeyho, nevím. Někoho jsme ještě třeba potkali, to se normálně nestává. Oni v těch rezortech obvykle nejsou. Takže oni asi sem jeli na něco. Nějaké představení to možná měli, nebo tak. Potkali jsme je. Jinak dneska jsme teda strávili celý den v tom Magic Kingdom parku. To vám pak asi řeknu o tom víc. To bylo super, ale jsme hrozně unavený, bolí nás hrozně nohy. Bylo to hodně chození, ale jako ne tak hrozně, jak jsem čekala v některých videích nás jako amerických hlavně. Tam varovali, že jako musíme se hodně natrénovat, že tam je hodně chození, jako je to hodně chození, ale Češi jsou podle mě zvyklí chodit, na rozdíl od Američanů. A to nemyslím nějak zle, ale Američani prostě nejsou zvyklí chodit. Češi jsou zvyklí sáros chodit, takže to zvládla to i naše dcera. A ta je fakt nechodivá, takže se to zvládnout určitě dá. No pak o tom řeknu víc, já jdu teď na tu večeři. Tak já jsem v pyžamu, tady mi svítí světlo přímo do kamery, to je super. Doufám, že to nikoho nepohorší, už nemám make-up, už jsem zalezla. Jsem vám chtěla říct něco o tom dnešku teda. My jsme přijeli, udělali jsme velkou chybu, že jsme nastoupili do špatného autobusu odsud. Místo do Magic Kingdom jsme nastoupili do Animal Kingdom. A nikdo jsme z toho nevšimli jsme si toho, Sašenka si toho všimla a my jsme ji nějak asi nevnímali zrovna, když jsme nastupovali. Já jsem to ani neříkala. Ty jsi to ani neříkala, aha, ty jsi z toho všimla a neříkala jsi to. Já jsem říkala nahlas tebe. Tam je ale A. Aha, tak Sašenka říkala nahlas, tam je ale A, jakože Animal Kingdom. No nic, takže jsme nastoupili do špatného autobusu a jeli jsme do špatného parku. Což pak jsme museli se prostě složitě vracet a tak, takže to nám zabralo asi 40 minut, takže jsme přijeli docela pozdě do našeho parku, do toho Magic Kingdom. Nicméně, když jsme tam přišli, ještě vám řeknu vlastně jednu věc, my jsme si ráno koupili Genie Plus, takový program, to je vlastně takový jako program, kdy si koupíte to, že můžete na vybraných atrakcích, které vy si vyberete, můžete přeskakovat fronty. Můžete jít takovou, říká se tomu lightning lane, prostě rychlou takovou frontou, že prostě nestojíte fronty. Stojí to $30 na den, na člověka, takže se to jako docela prodraží. A má to nějaký pravidla, že třeba jako nemůžete si zamluvit, ty jízdy si nemůžete zamluvit všechny najednou, ale postupně. Až vždycky, když projedete tu jednu jízdu, tak můžete zamluvit další, anebo po 2 hodinách, podle toho, co nastane dřív. Takže já jsem 7 hodin, vždycky to otvírají v 7 hodin ráno, nebo otvírají jakoby ten booking. Takže já jsem 7 hodin ráno vstala před 7 a zamluvila jsem nám teda takovou atrakci, jmenuje se to Enchanted Tales with Belle. Česky bych to nazvala asi jako pohádky s princeznou Belle. Na 11. hodinu, no? Tak my jsme tam přišli do toho parku, bylo asi 9:45, půl 10, nějak tak. A hnedka vlastně u toho před tím hlavním zámkem začala taková show, kde tam byl Minnie, Mickey, Donald, Daisy, tam byla taky, Pluto a Goofy, no prostě všichni z Mickey Mouse Clubhouse. A
pak tam vlastně zpívali, tam tancovali tam, pak tam přišly různý princezny, byla tam Tiana s tím svým princem, byla tam... A ten krokodýl. A krokodýl s tou trumpetou, viď? No. Tiana, byla tam Rapunzel, nebo Locika česky s Flynnem, a byly tam holky z toho, viď? Z Frozen, Anna, Elsa a s Olafem. A různě tam jako zpívali, tancovali, bylo to jako fakt super, asi 20 minut to trvalo. A ještě s těma Tangled, tak tam byly ty... Jo, ano, v Tangled ještě byly takový ty, co takový ty padouši, takový ty, co zpívali. I have a dream. Ty kámoši prostě jejich z té hospody. Ano, tak ty tam byly. No, takže to jsme docela rádi, že úplně náhodou jsme to ani neplánovali a viděli jsme takovou hnedka show z začátku, oni běhají třeba 4 denně, jako stejný, ale jakože běží 4krát denně, takže to jsme byli docela rádi, jsme to vlastně, že se nám to vlastně jako podařilo. Asi 5. Dobře, tak možná 5. Dobře, asi... tak asi 5, možná jo, ono se zavírá prostě ten park. Já jde. Looks like everybody's ready. Oh, Mickey, I just love the friendship fair. A day of joy and music and having fun together. That's right. We traveled far and wide, inviting new friends to today's celebration. It was a long journey. We crossed rivers and found friends To bring all sorts of friends together in celebration of what makes this kingdom really unique. All right! Come on, everyone. It's time to officially kick off the magical friendship fair. Let's go! I can't wait. Today is going to be such a wonderful, wonderful day. Oh! Oh boy, I hear our first one coming now. They all have dreams, just like you and me. They do? Oh yes, they do. I got a dream. He's malicious, mean, and scary. His sneer can curdle dairy. And balance-wise, his hands are not the cleanest. But despite his evil look, his temper, and his look, he's always here to be a counter-gymnast. Can't you see me on the stage performing the song? And the eyes till they gleam. Yep, I'd rather be called deadly for my killer show too deadly. Thank you, cause we're not even talking. He's got a dream, he's got a dream. See, I ain't as cruel and vicious as I seem. Though I do like breaking fevers, you can count me with the dreamers. Like everybody else, I've got a dream. And I can't wait when my buddies all I'd like more hugs. No, Olaf, you were. And I'm right here with my friends. This is... And you are... Why, I'm Mickey Mouse. And this is... And you are... I'm Minnie. Good. This is Anna and Elsa. They're sisters. Oh my! It's an honor to meet you. Please, the honor is all ours. We're so excited to be here. From the moment I heard your story, I admire you both so much.
No a pak jsme šli teda na první atrakci, což bylo Mad Tea Party, to jsou takový ty hrníčky, co se točí, je to takový spíš pro menší. A my jsme úplně šli rychle. Pro menší děti, ta fronta byla fakt úžasná, to bylo asi 10 minut, možná i míň, jako fakt byla krátká. Je to spíš teda pro menší děti, je to prostě takový hrníček, tam se vejdou až 4 lidi. A vevnitř si to můžete roztočit prostě a točí se to ještě do kolečka, to asi jako jsou i v Čechách ty hřníčky, takže to asi jako je docela známý. A my jsme šli jako úplně jako blesk, my jsme úplně šli. Jsme to roztočili pořádně. To jsme teda šli jako první. Pak jsme ještě měli chvilku času, než nám začala ta bell, takže jsme šli na... na co jsme to šli potom? Na Dumbo lítající slon. Tam to je něco jako kačeři lítající, taky jako nic extra, spíš pro menší děti. Bylo to teda po 2, takže jsem tam šla se Sašenkou já, manžel byl venku, koukal na nás a fotil nás. A vidíš, to musím teď říct, ať nám pošla fotky. A ještě vevnitř, když se čeká ta fronta, tak tam jsou takový jako dětský hřiště, tam se děti ještě můžou pohrát, když čekají. A tam byla ta fronta nejdelší, co jsme čekali, to bylo asi 25 minut, ale fakt to jako uběhlo docela rychle. Možná 20, no, nějak tak. Ta atrakce teda, ale ta jízda byla pak hrozně kraťouká, to se třeba otočilo třeba 7krát do kolečka, jenom hrozně krátký to bylo, ale jako jo, dobrý. Čekáme, než na nás dojde řada na kolotočení. No a pak jsme šli už teda na ty pohádky z Bell a to jsme jako nečekali moc, nevěděli, co máme čekat. A na to jsme teda měli ten tu rychlou frontu, takže jsme šli vlastně hnedka jako potom, hnedka dovnitř. A to bylo super, tam oni prostě těm dětem, oni tam těm dětem dali každému roli z té pohádky, že Kráska a zvíře. A Sašenka byla paní Potts, paní Mrs. Potts, ne, se jmenuje? To je taková ta konev. A dělali tam různě, no bylo to jako takový hodně interaktivní ty děti a pak s každým ta Bell potom s každým dítětem vlastně, každý dítě si vzala k sobě, ptala se na nějaké otázky, věď, nějak se povídali chvilku a pak se vyfotili. Jako bylo to fakt hrozně hezky udělaný, jakože i rodiče tam docela některý hráli nějaký role a bylo to fakt hrozně hezký, to se mi líbilo. To jsme ani nečekali, že to bude takhle super. Tak to vám sem určitě vložím nějaký video, já pár videí mám z toho. And the beast fall in love! At least we hope so! And to help move things along, you're all going to surprise Belle and act out the story of how they met! Oh, I can hardly wait! You excited? Now, you have the hardest part of all. Throughout the entire tale, don't move. I'm joking. You will be marching soon enough. Now remember, Belle doesn't know you're here, so shh.
I shall call her in, and when she enters, we'll all shout, surprise! Delightful! When I say now, we'll all shout, surprise! But, Lumiere, it's a little bright. But of course. Well, where are you, mademoiselle? Lumiere. Now! Surprise! All of my friends in the village are here. And thank you both for attending us. From Dancing and Enchanted Reflection. A flight of the Grey Star. And a flight of the Cumberlight. Salt in the barking crystal. Our dear Madame Wardrobe. Very graceful with the horse. Frozen Papa Maurice. The lovely the Royal Sprinkle Shaker. And of course, our Chip Dusty Crab. My goodness, this evening has already been enchanting. I can't wait to tell these stories. Be our guest, be our guest, be our guest. Please be our guest. Tak a potom, tak teď už mi musíš trošku pomoct, Sašenko. My jsme toho docela prošli fakt hodně, jsem se až divila, že jsme toho jako všechno stihli dneska. Kde jsme byli potom, pamatuješ si to? Pobel, kam jsme šli Pobel? Šli jsme na Pirates of Caribbean hnedka potom. Ne. It's a small world. It's a small world, no máš pravdu. Pak jsme šli teda na It's a small world, což je taková atrakce, to se nám líbilo asi všem úplně nejvíc, no, to je taková hodně klasická v tom Disney Worldu, každý jakoby zná, ale každý na ní snad byl, hodně stará, jedna z prvních těch atrakcí, snad nejstarší možná i, a to je taková, že jedete po vodičce, v takové lodičce a jsou tam různé jako místnosti, v každé místnosti třeba jsou různé etniky, různé národnosti, takové panenky, které zpívají takovou písničku. It's a small world after all. Na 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 na. A to vlastně hraje celou jízdu pořád do kolečka a ty panenky tam zpívají a jsou tam právě různě jako v krojích. A jsou tam i takový hezký jako scénky, tam pouštějí draky, jedna holčička tam jako byla, že tam jako, že ten drak unes nahoru, že vyfouk nahoru. Zvířátka. Berani tam byly, kozy, to bylo natočený, já vám to všechno sem dám. To bylo moc hezký, jako fakt to bylo hezký, fakt krásně jako provedený a ty panenky fakt otvírají pusu přesně do těch slov, prostě úplně fakt vymakaný, ten Disney to mají fakt vymakaný prostě. Bylo to legrační některý, to bylo hezký, bylo moc pěkný. Tam jsme čekali 10 minut, 15 minut. My teda máme tu aplikaci, kde vám ukazují, kde se kolik čeká, ale tohle tam bylo napsané, že se čeká 25 minut a čekali jsme podle mě 10. Myslím, že možná 15, ale to už by bylo fakt jako asi moc. Fakt chvilinku. A na konci pak, když jsme odjížděli, tak tam bylo ve různých jazycích napsaný nashledanou a bylo tam taková jako obrazovka, tam bylo ahoj Alexandro, ahoj Luci. Je to protože máme takový ty náramky, jsme tady koupili, takže oni vlastně věděli, že my jsme tam na té jízdě a ty náramky jsou vlastně jako připojený k vašemu účtu s vaším jménem a se všem, takže jste jakoby, takže jste jako víte, oni to jako vědí, že tam jste vy, takže to bylo docela hezké.
Piráty? No můžeš. A že tam byla taková panenka vedle tvoje jména. Vedle mýho jména byla panenka, jsem se ani nevšimla. I vedle tvýho jména. Ne, vedle moje. Já vám sem dám fotku. Já nevšimla se tvoje jméno. Ne, já jsem ho tam viděla. Pak jsme šli na ty Piráty z Karibiku, že jo. Pak jsme šli na Piráty z Karibiku, který jsme měli zamluvený na 12:40 nebo nějak tak. To jsem teda zamluvila hnedka vlastně, co jsme dokončili tu Bell, tak jsem hnedka zamluvila jako další Fast Lightning Lane. A to tam teda... Ty si brečela, myslím, trošku, no. To bylo taky na lodičkách a byly tam vlastně jako scény z toho filmu, taky byly tam jako manekíny. No prostě jako nebyli to lidi, ale vypadalo to úplně jak lidi. A fakt hrozně hezký, tam to, jako to je naše oblíbená. Sašenka se trošku bála, protože tam prostě někdy byla tma, jako najednou se to úplně celý setmělo, byla tam tma a najednou v té lodi jsme udělali takový hub dolů, takový pokles, jako kdyby jsme jeli na horský dráze, prostě dolů. To nečekáte prostě, když jste na lodi, jo. Pak tam házeli po nás jakoby stříleli nás po nás kanónem, takže jakoby ta voda stříkala všude, to bylo takový, jsem měla úplně mokrý baťoch. Ale bylo to super, mě z toho hrozně líbilo, Sašenka se bála teda. Ale to je taková krásně udělaná, hrozně jakoby tam Jack Sparrow, jsou tam všechny ty jako, ne všechny, já jsem tam nějaký scény prostě z toho filmu. Moc hezký, to vám jsem taky vložím, to jsem taky natočila. Jsme šli rychlou frontou, jsme se zaplatili rychlou frontou, my jsme nečekali 1,5 hodiny, nebo kolik hodin se čeká. My jsme šli rychlou frontou, proto taky jdeme od někud jinut, než tamhle všechny ty lidi, který z regulární, standardní fronty. To je docela spooky, teda musím říct. Tady je nějaký vodopád. Jo, jinak mimochodem, já jsem to asi neřekla, tohle jsou Piráti z Karibiku. Nějakým šílenou, byla tam plná tma a jeli jsme dolů z kopce. To bylo fakt trochu. Teď mě zasáhl kanón, jsem úplně mokrá. Máme mokré taky. Strike your feathers, dearie. Show them your flock. Hey, send them hints of Davy Jones. A pak jsme šli na tu loďku, veď, pak jsme se šli projet lodí. Už to bylo hnedka potom. Pak jsme se šli projet lodí. Tam je taková kolem takového ostrova, obrovská loď, taková se nalodíte. Jo, ještě na těch Pirátech z Karibiku jsme nečekali skoro vůbec, to jsme měli právě zamluvenou tu rychlou tu. Jinak se tam čekalo asi hodinu, no asi 50 minut, co tam normálně čekala ta fronta, a jsme teda šli rychle. Pak jsme šli na tu loď, to jsme nečekali vůbec, to jsme se nalodili, jeli jsme kolem ostrova a opět tam byly různý, jako na pevnině různý scény, byly tam indiáni a tak, takže to bylo taky krásný, na co se koukat. Jdeme do lodě, projet se po okolí. Tamhle je Rapunzel Tower.
A po té lodi jsme vlastně měli zamluvenou zase rychlo frontu na Haunted Mansion, což je palác hrůzy podle toho filmu. Takový jako strašidelný hrad se scénama z toho filmu. Já jsem ten film neviděla úplně celý, Sašenka ho viděla několikrát, viď, myslím. Ale začalo to tak jako divně. A tam se čekalo asi 1,5 hodiny. Počkej, jo, já to řeknu, jo. Počkej, já ještě řeknu, že ta fronta tam byla hrozně dlouhá, asi 1,5 hodiny nebo nějak tak, a my jsme teda šli tou rychlou. No, tak nejdřív nás tam dali do místnosti, viď, ne do baráčku, ale do takové místnosti nás tam zavřeli. No a tam se zhasly světlo. A tam zhasly světla, ano. A tam dali nějaký creepy voice, no, takový, to bylo takový trošku strašný. A tak někdo zakřičel. Někdo zakřičel. V místnosti to bylo takový strašidelný. Mě to totiž hrozně připomnělo tu scénu z toho filmu Twilight, jak nahnali ty lidi do té jiné místnosti a pak je tam všechny zabili. Že jsem se toho trošku bála, to bylo trošku creepy. A pak jsme šli vlastně přímo na tu jakoby atrakci z té místnosti, což bylo takový vozejčky a byly tam různě jako duchové a tak. Mně to teda nepřišlo, Šašenka se hrozně jako plakala, ta se hrozně bála. A mně to nepřišlo tak hrozný, bylo to takový jako spíš nudný trošku. Bylo tam hodně jako hologramů. A
No, já mám radši ty, když tam jsou jako ty manekíny, takový ty opravdický jakoby lidi. Jo, některé ty efekty byly jako dobrý, že některé ty duchové tam tancovaly a tak, ale jako bylo to úplně moje, byla to asi moje nejméně oblíbená atrakce dneska. No a potom už jsme byli hodně unavený teda. My jsme ještě vlastně mezi tím šli na oběd, to jsem zapomněla říct, že před Pirátama z Karibiku, myslím, že jsme byli na tom obědě, viď? To jsme šli do Pinocchiovy restaurace, jo, potom It's a Small World, potom jsme šli na oběd do Pinocchiovy restaurace, nic jsme neměli jako objednanýho, nebo jako zamluvenýho, tam si můžete dělat i různý mobilní objednávky, jako přes telefon, to jsme neměli. Šli jsme tam do restaurace, koupili jsme si tam Cezar salát, ten byl moc dobrý, ty jsi měla pizzu, dobrý všechno jako docela dobrý, to byla jako jedna z těch levnějších restaurací, jo, ale levný to tam rozhodně není. No a potom teda jsme šli po tom Haunted Mansion, dali jsme si zmrzku a pak už jsme nešli na nic, ne? Ve 3 hodiny jsme měli ten Haunted Mansion zamluvený, takže ve 3 hodiny. Já jsem pak udělala ještě jednu rezervaci, 4., což už docela, jako oni říkají, že tak obvykle 3 se tak stihnou rezervovat. Já jsem teda rezervovala ještě 4., ale potom jsem ji zrušila, protože už jsme byli unavený, Sašenka už byla teda, my jsme ještě mohli jít, ale Sašenka už byla hodně unavená. Pak jsme šli vlastně na tu hlavní ulici. Tam se potkali, tam byla jako průvod tam byl, to bylo super, to jsme to taky neplánovali, že stihneme nějaký průvod a byl tam průvod, byl tam právě hlavně ty hlavní postavičky z toho Mickey Mouse Clubhouse a byly tam nějaký princezny možná vpředu, to nevím. No to jsme, takže to taky jsem vám určitě vám tady ukážu. Pak jsme šli na kafe a mysleli jsme, že ještě půjď dáme teda ty letající koberce, který jsem zamluvila. To je takový Aladinový letající koberce, to je něco jako ten letající, jako ty kačeři prostě, nebo letající Dumbo. To jsme teda už nešli, my jsme byli unavený. Sašenko, ty už tady usínáš? Nebo jsme chtěli jít ještě na vláček, ale to budeme teda zítra. To už jsme, pak jsme šli domů. Zavíráš očička, odpočíváš. Dobře. Když máš vyčištěný zuby, tak musíme čistit zuby. No a jenom musím říct, že pak jsme si dali kafe, ještě jsme navštívili tady tam pár obchodů a pak jsme teda jeli domů a dali jsme si večeři tady to už jsem vám ukazovala. Tak jo, tak uvidíme, co stihneme zítra. Já se vzbudím ráno a asi zase koupím ten Genie Plus, aby jsme se přeskočili nějaký fronty a už jdeme si zase.